Marči vystrkává nám, oh, on pustí Matyáše mimo dráhu, takže tam se padl zpátky 6. místo. Na jedničku s pětkou Marek Jurák stupí týmu, 90. domácí Luky Veřecký a těm zjedničkou on zrámá. Pojďme Sobos! Matěj Nebojku, Luky Veřecký se nám Marečka propad. Stáčí nestrátu technickou sekci, aby se třetí momentálně Marek naužil na místě 5. místo. Pojedoucí Matěj Barta a 66. Vyšel tu klána 6. Točíme to do pravá místě první sále. Máme